do útoku, bok po boku, my vyhrajem, dnes je náš den, do útoku, bok po boku, my vyhrajem, dnes je náš den. Ve střelu je golman, brance, útočníka i obránce, neměj žádné obavy a začni to si hlavy. Do útoku, bok po boku, my vyhrajem, dnes je náš den. Třeba jim to přejete, ale nemůžete to vypustit, že jo? My chceme vyhrávat a jestli příští rok chceme pomýšlet na ty postavy, tak nemůžeme tady přemýšlet nad tím, jestli chcou oni postavy, nebo my musíme vyhrávat. Jako takový rozdíl, takže si to hodně potřebí za sebou nejlepší střelec druhé ligy, není už to trošku nuda? Tak já si myslím, že to nebude nikdy. Každý když chce dávat góly a chci dávat co nejvíc. Což se mi za sebou podařilo, to se mi nedá.